přichází dvojnásobný vítěz Strážnice a její Martin Jelínek. Martin je také učitelem, pochází z Kyjovska, konkrétně z Vlkoše, je šťastným otcem, má doma dva malé kluky. Když jsem se ho ptal, jestli hrajou fotbal, tak mi řekl, že to jsou ještě batolata, takže to všechno přijde. A počkáme se na pě a řeknu, že vám zaspívá a zaverbuje na písničku Stojí javor v širém poli. Martin Jelínek. Čeká zvojený Janík.
poslední dnešní dnešní přehlídky, druhý z těch mladých chlapců přijde Vít Vymazal. Vít Vymazal za náma přijel z Rakvic, umístil se na třetím místě ve střední kategorii národního finále v Uherském Hradišti, opět ve Verbuňku. Je také členem souboru Žižkoviáne a ve stejné cymbálové muzice, jako Tadeáš Tomčej, hraje na klarinet a holky pozor, tak je nezadaný. Kecám? Nemůžu soudit, každopádně je to z písní Když pan Verbíř. Takhle se na vás potom usměje, očička pusá, do té pusy ho strčíte.